Sparta při sobotní sedmé soutěžní výhře v řadě přišla o zraněného Windheima, kterého v základu nahradil Hložek. Na levý kraj obrany se místo Hanouska postavil Martin Frídek, který proti Liberci zapsal dvě asistence i parádní vlastenec. To Ostrava, která po nucené pauze vyhrála jediné ze sedmi utkání, nastoupila z pěti beky, včetně Václava Procházky. Na kraji zálohy byl Rudolf Reiter a nechyběl ani nejlepší střelec týmu Kuzmanovič. Na prosluněné Letné, kde slezského rivala pětkrát v řadě porazili, brzy rudí naznačili svou formu. Už po dvou minutách pálil spoza vápna nejlepší ligový střelec Kanga. V deváté minutě však přišel šok. Podklouznutí Štětiny využil v rychlém kontru Kuzmanovič a dal Romanu Potočnému k jeho stému 50. zápasu v lize krásný dárek. Zimní posila z Liberce oslavila premiérový gól za Baník, který po čtyřech utkáních překonal letenskou obranu. O chvíli později poslal Jirásek pas do vápna na Kuzmanoviče, který po souboji s Krejčím spadl. Sudí Tomáš Klíma, pískající 12. prvoligové utkání, však pokutový kop pro hosty nenařídil. Sparta si letos doma proti Baníku jak v lize, tak v poháru už dvakrát úspěšně zvedala sebevědomí. Tentokrát byla průběhem hry zaskočená. Nebezpečný pokus Fleischmana vystrašil Heču. Letenští si stejně jako minule proti Liberci pomohli standardní situací Bořka Dočkala. Laštůvka v tísni jen vyrazil míč před sebe a po nezištné přihrávce Frýdka uklidil míč pod břevno Adam Hložek. Stále ještě 17-letý středoškolák skóroval proti Ostravanům i v březnu v Molkapu a za pouhých 84 vteřin jim zasadil další úder. Po centru Davida Karlsona Hložek uklidil míč hlavou o břevno do sítě a Jan Laštůvka zuřil tak, že dostal žlutou kartu. Ostrava nevyhrála ligové utkání na Letné téměř 6 let a že se nedočká ani tentokrát, začalo být zřejmé po dalším skvělém pasu Karlsona, který prodloužil do brány úplně osamocený Libor Kozák. Rodák z Ostravany nemilované Opavy vyrovnal 12. letošním gólem Kangovu bilanci. Svěřenci Luboše Kozla byli tragickou desetiminutovkou naprosto konsternovaní a když poslal Frýdek ostrý pas na Ladislava Krejčího, museli děkovat pohotovému Laštůvkovi. Baník tak o poločase ztrácel na rivala dva góly. Špatné zprávy chodily hostům i po změně stran. Kuzmanovič dostal za faulu na Karlsona druhou žlutou kartu v nadstavbě, která znamená stopku pro nadcházející důležitý duel s Libercem. K ohrožení Hečovy branky se po dlouhých minutách dostali Slezané díky Potočného přímému kopu, ale stronatýho zakončení gólové parametry postrádalo. Vážnější situace nastala až po lehkovážné ztrátě Krejčího. Jirásek našel před bránou volného Reitera, kterého srazil Bořek Dočkal. Sudí Klíma ani tentokrát nevyhodnotil situaci jako penaltovou. Až při nejbližší přerušené hře na výzvu videoasistenta Lercha svůj výrok přehodnotil a Ostravané přece jen dostali výhodu pokutového kopu. Nemanja Kuzmanovič rezolutním kopem vykřesal Baníku naději. Sparta se za 25 minut druhé půle nedostala k zakončení, až musel na sebe vzít odpovědnost opět nejmladší hráč na hřišti. Levačka Adama Hložka však bránu minula. Hned poté se na hřiště dostal o 21 let starší vůdce Baníku, Milan Baroš, co by nejlepší ostravský střelec ve vzájemných utkáních nahradil Fleischmana. Byl to ale třetí nejlepší útok ligy, který 10 minut před koncem mohl rozhodnout. Odražený míč ukradl Sáčkovi z kopačky Benjamin Tetech a jeho střelu pod břevno obětavým zákrokem vytěsnil Procházka. Sparta poznala, že nejlepším způsobem, jak uhájit 3 body, je udržet míč v ofenzivě a z další standardky Dočkala hlavičkoval Krejčí. Ostrava si závěrečný tlak nevytvořila, úprk Potočného zastavil Krejčí a před dotírajícím Barošem zasáhl Heča. V šestiminutovém nastavení se schylovalo k rohovnickému souboji před domácím vápnem, když Baroš dal loktem Štětinovi. Před rozezleným Slovákem se jal svého kapitána zastávat Smola. Sudí Klíma souboji z nesvářených obrů zabránil. Sparta vyhrála 3-2 a sedmým ligovým triumfem v řadě se přiblížila jistotě třetího místa. Baník naopak prohrál třetí ze 4 letošních vzájemných utkání.